Jako nějaký behind scenes, nebo jako, co to jako bude tohle? Už jsou některé vytřený. Rozhodl ten správnej, 21. Píčo! A nacházíme se na jedné velké svazové pískovně. V Čechách. Další rybička, pořadí už čtvrtá, jestli se napletu. Takže... Jednou? Jsi tak, no. Teď. Tak další kapřínek. Čtyři dny nám utekly jako voda. Teď. Akce. Ahoj.